Představ si, že jsi mravenec. Probouzíš se jako každý jiný den a chystáš se na rutinu. Hledat potravu pro svou kolonii, ale najednou něco není v pořádku. Tvůj vnitřní kompas, instinkty, chování, všechno se změní. Neovládáš své tělo. Něco tě nutí vyšplhat na vysokou větev a pak se prostě zastavíš. Navždy. A z tvé hlavy vyroste houba. Zní to jako sci-fi? Omyl. To je krutá realita. A viníkem na to je právě Cordyceps. Jeden z nejděsivějších organismů na planetě. Když se řekne Cordyceps, mnoho z nás si představí The Last of Us. Hned na první dojem. Hru i seriál, kde je Cordyceps příčinou zombie apokalypsy a v této verzi zmutoval tak, že napadá lidi. Zatím to je fikce, ale podnětná. Existují i dokumenty, například slavný klip mravence napadeného Cordycepsem, který se potom stal virálním. A nebo filmy jako Girl with All the Gifts nebo Kingdom využívají podobný koncept. Je skoro až fascinující, že jeden tak malý přírodní organismus inspiroval tolik temných příběhů. Nyní si dostáváme k jádru toho, co je to vlastně ten Cordyceps. Cordyceps je rod hub, který čítá až přes 700 druhů. Vědecky patří mezi vřeckovýtrusé houby a většina z nich je parazitická. Specializují se na napadení hmyzu nebo členovců. Nejznámější je takzvaná zombie houba, která napadá mravence, a to konkrétně tropické druhy. Ale není jediná. Existují cordycepsy pro pavouky, housenky, vášky. Každá verze je evolučně laděná na jiný hostitelský druh. Všechno začíná naprosto neviditelně. Výtrus houby se dostane na tělo hmyzu. Jakmile najde vhodného hostitele, prorazí jeho kutiku. Je to takový hmyzí pancíř a začne růst uvnitř jeho těla. Ale tady to začíná být bizární. Houba nezabije hostitele hned. Ba naopak, ovládá jeho chování, hmyz začne lézt vzhůru, zakousne se do listu nebo větvičky a tady zemře. Ale smrtí to nekončí. Z jeho hlavy pak vyroste výrůstný stvol. A právě z tohoto místa, co nejvíš, houba rozptýlí své výtrusy, aby nakazila další nešťastníky. Genialita a děs zároveň. Cordycepsy vznikaly miliony let. Během této doby se vyvíjeli bok po boku svých hostitelů. Každá změna hmyzu vedla k reakci houby. Byl to takový evoluční závod. A to je důvodem, proč jsou cordycepsy až tak specializované. Jeden druh pro jeden druh. Vědci jim říkají druhově specifické parazity. Je to fascinující ukázka toho, jak přesně příroda může fungovat. Jde o evoluci na té nejvyšší úrovni. Cordyceps má obrovský potenciál i pro moderní vědu. Obsahuje látky, jako je cordycepin, které mají protizánětlivé, antivirové a možná i protinádorové účinky. V doplňcích stravy se používá jako adaptogen, podporující energii a odolnost. Nebo také v armádním výzkumu, kde se zkoumá, zdali některé jeho neuroaktivní látky šly využít pro ovlivnění chování nebo imunity. Ale pozor, Cordyceps z doplňků stravy není ten zombie typ. Tenhle takzvaně domestikovaný Cordyceps je laboratorně pěstovaný a ne parazitický. Tyto houby najdeme zejména v tropických džunglích Jižní Ameriky, jihovýchodní Asie a i v Himalájích. Každý druh má své nějaké teritorium a specializaci. Například taková housenice čínská napadá larvy můr a vyskytuje se ve vysokých nadmořských výškách. Je ceněný v tradiční čínské medicíně, kde se mu říká housenka zombie. A je tak vzácný, že stojí víc než zlato. Většina z vás by si mohla klást tady tuhletu otázku. Mohl by Cordyceps nakazit člověka? Krátká odpověď. Dnes ne. Ale v budoucnu, kdo ví? Cordyceps je extrémně přizpůsobený konkrétním druhům. Lidské tělo je pro něj však příliš teplé
složité a jistým způsobem nekompatibilní. Ale co když by došlo ke genetické mutaci, k laboratorní manipulaci? Cordyceps se může stát vektorem nebo inspirací pro biologické zbraně. A to je důvod, proč se o něj zajímají armády, biotechnologické firmy, jelikož jde o mocný nástroj, potenciálně užitečný, ale taky nebezpečný. A co si z toho takhle závěrem odnést? Cordyceps není jen děsivá houba. Je to připomínka toho, jak je příroda fascinující, ale i brutální. Není dobrá a není ani zlá. Je účinná. A právě to nás na ní tolik fascinuje. Učí nás, že svět není černobílý, že parazit může být i lék, že malý organismus může ovládnout velkého a že i v mikrosvětě se odehrávají epické příběhy. Až příště půjdeš lesem a uvidíš houbu. Kdo ví, možná tě bude jen pozorovat. Nebo už s tebou má nějaký plán.